Nacházíme se v areálu školního a výcvikového zařízení Hasičského záchranného sboru České republiky v Brně Líšni a naší povinností je vycvičit hasiče úplně ve všem, s čím se setkají v realitě ve své běžné dennodenní činnosti a praxi. Takže si to můžete představit, takže hasič, který musí umět vyprošťovat lidi z hořících objektů, z nabouraných vozidel, chránit je před úniky nebezpečných látek, dělá zásahy na zemi, v podzemí, na vodě i pod vodou, tak k tomuto všemu trénujeme hasiče v našem středisku. Abychom hasiče vycvičili přesně v tom, co potřebují pro svou dennodenní činnost, tak se snažíme imitovat situace co nejblíže realitě, se kterou se setkávají, a k tomu používáme trenažéry a simulátory, kterými navozujeme realitu zásahové činnosti. Hasič na každé pozici, na které je, ať je to hasič v úvozovkách, obyčejný, který pomáhá lidem, vyprošťuje je, vytahuje z hořících budov, ať je to velitel, který zodpovídá za fungování celé jednotky, ať je to strojník, který veze celou tu jednotku. A celá škála činností, kterou má za úkol hasičský záchranný sbor plnit, tak na každé pozici, na které hasič je, musí mít tuto odbornou způsobilost a tu získávají hasiči v našem vzdělávacím zařízení. Nejdiskutabilnějším trenažérem ve vztahu k obyvatelstvu, které tady bydlí v blízké zástavbě, tak jsou bezesporu naše ohňové trenažéry. Abychom obyvatelstvo neohrožovali nebo neomezovali naším provozem, tak ve většině případů používáme trenažéry, které fungují na bázi spalování plynu, obecně řečeno, který můžeme připodobnit tomu, jako když doma používáte obyčejný plynový sporák. Na podobných principech fungují naše trenažéry. S výjimkou jednoho jediného, tomu říkáme flashover container, který funguje na bázi spalování obyčejného čistého dřeva v podobě europalet. A samozřejmě při pálení dřeva vzniká kouř a ten mnohdy při nepříznivých povětrnostních podmínkách omezuje obyvatelstvo místní. Máme v plánu přestěhovat tento flashover container z blízkosti obytné zástavby konkrétně do areálu stávajícího Zetoru, kde jsme získali v listopadu loňského roku plochu o téměř 2 hektarech plochy a tam tento trenažer hodláme přemístit tak, aby jsme neomezovali místní obyvatelstvo naším výcvikem. Momentálně jsme ve chvíli, kdy zajišťujeme podklady pro veškerou projektovou dokumentaci a veškeré potřebné postupy a výhled je ten, že v rozmezí ledna až června roku 2017 budeme mít tento nový pozemek oplocený, zasíťovaný a budeme připraveni přestěhovat tady tento inkriminovaný trenažér.